Takže ještě jednou pěkný podvečer, dneska výjimečně z Klatov tedy a dneska jsme si pro vás připravili téma Skype in the classroom, teda takže Skype využití ve výuce. Jakým způsobem začít? Samozřejmě to téma je široké, i se vám tady najel rovnou vlastně na portál Education, což je takový ten hlavní startovací bod. Takže podle men úplně si nejsem jistý, jestli vás všechny osobně znám, jestli jste tady někdo nový nebo ne, půlku z vás vidím, že znám, omlouvám se všechny, pokud jste byli na letní škole, tak samozřejmě všechny účastníky si nepamatuji. Takže první, pokud chcete vůbec začít s aktivitou Skype in the Classroom, i v tom pojetí, tak jak se teda představuje Meta komunita, tak je důležité být na tom portále. Takže pokud nejste, tak sami si najděte na ten portál education.microsoft.com. Jo, když tak jenom posílám do chatu, mi napište, jestli je tady někdo úplně v pozovkách začátečník, kdo na tom portálu nikdy nebyl. Jo, já si tady rychle prohlídnu chat. Jestli tady nikdo, kdo teda na portálu nebyl, je to fakt tady úplně dneska úplná novinka a prostě je třeba to ukázat. Pokud jste tady všichni zkušení kozáci, tak můžeme jít o kousíček dále. Takže si můžete mít do toho chatu, jestli v těch tým se nahoře najdete chat, tak se mi tam zkuste vyjádřit. Čekám pár vteřin. No vlastně tebe znám, stará, prostě holka v nejlepších letech, jaký stará. Ostatní, já bych právě spíš ty ostatní potřeba, samozřejmě Tomáše znám, Míru znám, Kornely znám, jo, to je jasné, pak spíš právě jsou tam někteří, které omlouvám se neznám, samozřejmě Davida Špirka znám, to je jasné, pak jsem tady viděl ještě takovou odešla holčina. Jo, tak ty ostatní, u mě dobrý, tak je v pohodě, takže dobré. Takže většina z vás teda píše, že na portálu už jste byli. Takže pokud jste byli na portálu, jenom rychle, v rychlosti, důležité je tady v profilu vyplnit vlastně můj profil, profilu tady ne, tedy to je tady není vyplnění, a když tady jsem teda, to jsem nechtěl, tak tady dole, pokud to máte dobře nastavené, se vám vlastně sbírají takzvané ty protelefonované míle, což je taková jakoby benefit navíc pro vás, že pokud jste aktivní, ten váš kolega proti to odsouhlasí, tak vlastně se vám tady na té mapě zobrazí, kolik máte na telefonováno kilometrů. Když to přepnu na míle nebo na kilometry, už se blížím půl milionu, takže ještě nějakých 6 tisíc a jsem tam. Takže to je dobré. Ale co je důležité, když dáte upravit ten profil, tak je tam přímo sekce Skype in the Classroom. A to je důležité mít vyplněné právě, aby vám to fungovalo tak, jak má. Jo, takže jenom v rychlosti. Důležité je tam mít to Skype jméno, takže samozřejmě, když chcete skypovat ve výuce, důležité je mít to Skype jméno. Klasickým Skypu, nebavíme se tady o Skype for Business, nebo tady o Teamsech momentálně, v který probíhá ta naše konverzace. Důležité pak je, abyste byli schopni používat Mystery Skype, tak mu tam dát nějaké to město stát, a pak teda, jestli chcete sdílet tu lokaci na té mapě. Odtud se vám teda počítají ty virtuální kilometry, případně ty další vaše aktivity. Takže jde o to, chci, nechci. Jo. Je to pěkné mít, taková srandička, prostě kolik jste potelefonovali virtuální kilometr. Pokud se cítíte v něčem být dobří, jedině dobře, jen houšť, jak se říká, tak se můžete stát dokonce i přednášejícím, budeme se o těch aktivitách bavit, takže můžete se stát řečníkem. Jo. A já tady někoho tam slyším? Někdo tam má puštěný radio, už to vypnu. Můžete se stát řečníkem a například tam, například, jo, udělat tady, já většinou o tom Power BI-ku, zrovna s Tomášem Miličkou, jsme měli to, že on se vlastně ke mně připojil jako k odborníkovi, já jsem mu tam dělal nějaký výklad. Nebo Pavel Janíček,
jo, se taky jsme se takhle domluvili, zase na druhou stranu, třeba já jsem se připojil k Mírovi Kotlasovi do Budějovic a on mi vysvětloval Intune studentům našim. Jo, takže pokud byste i potřebovali ve výuce, nejenom pak nějaké to hraní si, o kterém se budeme bavit o tom mystery Skype, a pokud byste chtěli vaše žáky, případně vaše kolegy nějakým způsobem vzdělávat, není problém nás kontaktovat, tady ty členy Temie komunity, a vlastně jsme schopni vám udělat i takovouhle přednášku pro vás. Co tady pak je dole, také důležité, jestli jste nějakým způsobem dostupní či nedostupní. Jo, já tam standardně jakoby neomezuju nějakou tu dostupnost, samozřejmě můžete tady se naklikat sem od do začátek, konec, hodiny, nehodiny a tak dále, prostě jsem dostupný furt a pořád. Jo, takže oni, když samozřejmě vás budou chtít kontaktovat, stejně vám pošlou nějakou tu jakoby vizitku, máte čas a tak dále, a vy můžete nebo nemusíte, nebo měli byste se k tomu vyjádřit, buď to zamítnout, anebo nebo to akceptovat. Jo, takže je to na vás. Jo, tak on tady čtu Cornelii, jenom ještě dodatečně. Jo, Skype, jsem robila Skype in the classroom, jsem ještě nerobila. Nevadí, Cornelii, tak hod, budeme muset něco vymyslet spolu. Tak, takže pokud máte tady to nastavené, tady tu sekci, tak je tím je třeba začít. Jo. Pak teprve se můžete vlastně vrhnout do samotné té aktivity. Pokud jste si všimli, nebyli jste delší dobu na portále, tak tady vidíte, že teda změnil portál svůj vzhled. Je otázka, jak, ale věříme, že k lepšímu. A tady nahoře teda máte sekci Skype in the Classroom. Přejedeme si tam rovnou a můžeme si dát přehled aktivit. Takže co tím Skypem děláme, tady vidíte právě ty čtyři možné způsoby využití toho tématu, jo, nebo toho Skypu ve výuce. Začneme asi tím nejjednodušším, který já používám, teda nejčastěji se přiznám, kromě pak tady těch hodin přes Skype, toho, že jsme se jako bavili, případně odborníku. Přiznám se sám, nedělal jsem ještě virtuální výlet, ale kolegyně tady ze školy, která tady u nás učí, nebo chodí ještě vedle, ta už tady dělá několik, takže jako v rámci školy ty aktivity máme, ale já jsem virtuální výlet nedělal. Takže akce Mystery Skype. Jedná se o aktivitu, která, když se na to koukneme, je velice zábavná v tom, že vlastně vy hádáte většinou, kam jste se nějakým způsobem dovolali. Jo, to znamená, domluvíte se předem, ukážeme si nějakým způsobem, kde hledat ty učitele. Takže domluvíte se předem s učitelem na druhé straně světa, nebo to může být vedle ve vsi, pokud je to československé pomezí, s Cornelii se domluvíme, můžeme zavolat na Slovensko a můžeme hádat. Můj první mystery Skype právě byl se Slovenskem, bylo to s Julkou, z Malacek. A bylo to superové, protože taky jsem nechtěl jít do neznámého, tak jsem si zvolil Slováky, s kterými se rozumíme, tak i tak. Takže to bylo dobré, samozřejmě začali jsme tím anglickým prostředím, protože standardně je tam jazyk angličtina, takže jsme se pozdravili a tak dále. No a samozřejmě po dvou, třech větách, kdy moji žáci česky mluvili, jo, tak co to může být, kam jsme se dovolali, tak samozřejmě Slováci poznali a my najednou taky, a oni, je to jsou sousedí. Jo, takže v tom je to samozřejmě nebezpečné mluvit tím svým jazykem, protože jo, teda tak, když jsme byli blízko. Jo, takže přesto to bylo pěkné v tom, že i na Slovensku jsou kraje, okresy a přece jenom dnešní generace studentů a žáků už bohužel moc Slovensko nezná, takže přesto jsme pak hádali, vlastně kam jsme se dovolali. Takže funguje to reálně tak, že vlastně se někam se dovoláte, vy to teda samozřejmě víte a to best practice, jak se říká, na co se připravit, rozhodně vždycky vyzkoušejte ten hovor s tím vyučujícím předem. Ne celý, jako celou konverzaci, ale zkuste mu prostě zavolat. Zaprvé zjistíte, jak vy jste na tom s angličtinou, jak on je na tom s angličtinou, jestli si vůbec rozumíte anglicky, a za druhé, jestli
kvalita spojení je tam důležitá. Jo? Stalo se mi, že jsem volal někam do Thajska a tam ten internet, prostě to byla šílenost, prostě jak to nešlo. Jo? Takže to jsme jenom, prostě my jsme se pozdravili a tak dále, pár hřejivých věc jsme si řekli a po dvou minutách jsme skončili, takže to jenom prostě nemělo to víceméně smysl, já tam pak volat s těmi žáky. Jo, takže skutečně nepodceňujte tu přípravu, jo? Samozřejmě jsou to nějaké minuty navíc k té aktivitě, ale za chvilku si řekneme, že jedna aktivita se připravuje tako na listopad, takže ale skutečně nepodceňujte to, buďte na to připravení a udělejte pro to maximum. Já se kouknu, jestli mám přihlášený Skype, já tady přihlášený Skype nemám, normální Skype. Tak co bych tady ještě k tomu Skypeu, jestli se mi tam přihlásí, dobré je, a taky no, jsou nějaký ty aktualizace teďkon, já se to tady pustím někde vedle, ještě k tomu Skypeu, tomu uživatelskému jménu, dokonce někteří kolegové, zrovna Míra Dvořák, druhý teda Míra Dvořák, dělá to, že si dokonce udělali falešný účet na Skypeu, aby vlastně ty žáci z té ostatní školy se nemohli najít třeba na Facebooku nebo na Twitteru. Jo, takže no, tady, když to ukážu, oni si tam někde dají, vítejte Karel, dají si to do translatoru, tak už tady z hlediska toho by prostě věděli. Jo, takže už tam třeba mají nastavené tady nějaké ty věci. Jo, takže pozor na to, jo. Tady na ty věci ohledně toho vašeho profilu. Co se taky nedoporučuje například u toho nastavení, tam mít nastavenou zemi, odkud voláte. Jo, jakoby v tom vašem profilu. Takže skutečně udělat si klidně falešný profil, kde si budete mluvat nějaký Ulamba Nujo, jo, a tím hrát tu soutěž. Samozřejmě ten váš protějšek, který mu voláte, o tom bude vědět, že to jste vy se s ním takhle domluvíte, a aby z toho nebylo zřejmé, prostě kam jste se vlastně dovolali, nebo kam vy voláte. Zase druhá věc, také tady s tím související, jo, klasicky jsou s tím známí Vietnamci, a to je výzdoba učebny, kam se dovoláte. Jo. Vietnamci samozřejmě ještě komunistický národ, takže ty mají vlajky prostě všude. Jo. A pokud jo, žáci dobře ten zeměpis a tak dále znají, tak zase tu vlajku si najdou celkem rychle. Jo. Měli jsme právě jednoho kolegu, který jo, samozřejmě byl nějaký expert, nejen my je expert, ale nějaký prostě expert té své zemi. No a v té své fotografii za sebou měl svoji vlajku a tam from Thailand, jo, takže prostě jo, jeden žák si toho všiml, já řekl to jakoby tak pohlasně třeba, tak jsem říkal, hlebacha, neříkej to, prosím tě, vím, že to víš, ale neříkej to tady, ať ty ostatní hádají, kam jsme se dovolali. Takže v čem to teda spočívá? Jo, domluvíte si s nějakým učitelem aktivitu. To Mystery Skype může být jedna z věcí, Mystery, jako hledejte to tajemné místo. Takže domluvíte se, kam jsem se dovolal. Jo. Může to být teda do konkrétního města, ale začínáme samozřejmě státem. A jsou tam takové pravidla typu, že vy položíte otázku a oni vám mohou odpovídat pouze ano, ne. To je jakoby celosvětově dané, že takhle by to fungovat mělo. Ale vždycky jim to ještě připomeňte i s tomu lektorovi, který sedí proti vám, protože byť je to dané v těch pravidlech, tak někteří to chápou po svém. Jo. Hned první řeknou I am from a tak dále. Už se mi to taky stalo. Jo. Hrajeme Mystery Skype a první věta I am from. Takže takhle to nezačíná. Jo. Nebo by nemělo tedy začínat, že tím samozřejmě Mystery všechno skončilo a musíte vymýšlet aktivitu jinou. Takže ano, ne. Takže zase vaše žáky připravit na to, že by měli mít otázky v tom smyslu, jo, je u vás moře, je u vás oceán, je vaším sousedem Čína, je vaším sousedem Brazílie, máte tam Alpy a tak dále. Já vám za chvilku pustím takové video, které jsme loni natáčeli, jo, takže uvidíte prostě ukázku takové té aktivity. Jo, jak tady Cornelia píše,
Jo, dneska jsme vyzkoušeli, tady bylo všechno OK, na ostro bylo málo slyšet, jo. Takže samozřejmě může se to stát, být připraven, mít třeba dva počítače připravený s tím Skypem přihlášený, jo, někdy prostě ta technika může zklamat, jo, tak já jsem tady taky přihlašoval ochrinku dříve a s Vlastou jsme právě tady zkoušeli, slyšíš mě, neslyšíš a tak dále. Jo, je třeba ještě i před samotným tím Skypem to samozřejmě nějakým způsobem chvilinku vyzkoušet, zavolat mu a tak dále. Ale já říkám, jakmile pak je tam špatná konektivita, tak s tím nic moc nezmůžete. Takže to bylo k tomu mystery Skype. Pokud ten nechcete hádat to místo, nebo respektive hádáte zem, pokud hledáte tu zem, jo, a samozřejmě, když odpoví špatně, hádá druhá strana. A vlastně jakoby soutěžíte, kdo uhodne dřív, kam jste se dovolali. Jo, do jaké té zemi. Pak už je to drobě veselější, když řeknete si, zkusme hádat město. Jo, takže už si připravíte mapu. Mapu, že jo, té země. Jo, když to tady takhle pustím. Jo, tady máte mapu země, my jsme tady zvláky, vidíte, ještě tady mám něco načážované, co jsme tady dělali, nějaký Skype, jo, a vidíte, že ta jedna z aktivit je, že můžete si pak vyznačit nějaké ty kilometry a podobně. Jo, tak vy si připravíte tu zemi, jo, přiblížíte si to, kam jste se dovolali a pak už tam hledáte, je to na severu, na jihu, u moře a tak dále. Jo, skutečně nikdy je to veselé. Já jsem konkrétně minule telefonoval tady s Pákistánci a děti řekli, vy jste z Afghánistánu. No, ty se tam mohli utrhat smíchy, ty Pákistánci, nevím proč, do dneška mi je to záhadou, proč se popadali za břicho. Jo, je to asi jako, kdyby nám řekli, vy jste Slováci, jo, tak jako, a já bych se tady tomu smál, tlemil, válil po břiše. Jo, tak nevím, já bych se nesmál, jo, prostě je to sousední stát, takže nevím, jo, ale už jsme byli, jednou jsme byli Angličani, když hádali, jednou jsme byli Němci, Rusové, samozřejmě už jsme taky byli, jo, takže, ale Afghánistán, Pákistán, tam jako skutečně leželi smíchy, jo, takže tam je to takové veselé s nima. Takže přiblížíte si tu mapu a vlastně tímto způsobem pak vlevo, vpravo, jaké velké město. Vy samozřejmě jako zase vyučující byste měli vědět i odkud oni jsou. Jo. Jiný level, na čem se klidně můžete domluvit, nemusíte být mystery jakoby místo, kam jste se dovolali, ale třeba animal. Jo. Hádali jsme jednou taky, pokoušeli se hádat jakoby jejich nějaké krajové zvíře a naše krajové zvíře. Jo. Ale přiznám se, tam samozřejmě taková ta klasická angličtina, že když už bychom řekli třeba ocelot, a skutečně nevím, jak se anglicky řekne ocelot, jo, nebo rys ostrovit, v angličtině až tak kovaný nejsem. Jo. Ještě jsem schopen tygr, lev, žába, slepice, kráva, jo, ovce, ale jako ocelot a rys ostrovit, jo, takže na to opatrně, abyste nezabrousili na nějakého tématu, nebo si to skutečně předem najít, jo, ale říkám, tam už to bylo, protože tam nevím, co na to nekrát zobrazovali za zvíře, ale to jsem prostě v té angličtině nebyl schopen dát, jo, takže na to jenom pozor, říkám, je to možnost, vím, že někteří kolegové z ciziny to nabízí, i mystery zvíře, ale prostě je to na vás, jo, pak jakým způsobem si to podáte nebo nepodáte. Jo. Takže máte tady k tomu nějaké dotazy, když tak do chatu, nebo se odmutujte klidně, přidáte. Ať vím, jak máte zkušenosti s tím mystery Skypem, jo, klidně říkám, přidejte se, odmutujte se, protože když spousta z vás už nějaký Skype dělala, tak ať nenosím dříví do lesa. Můžu, Karle? Určitě, pojď. Já jsem dělala někdy v červnu na konci roku Skype s nějakou francouzskou školou a tam právě ten učitel měl taky ten falešný profil na tom Skypeu. Mm. Jo, takže oni to využívají asi i tam.
někde jinde, nejenom tam. No, protože ty francouzské jména také jsou, že jo, takové specifické, tam by se to dalo, nebo ty holandské s tím, že jo, s těma jejich třetíma jménama, nebo s těma předložkama tam, nebo co to je. No, tak, já než jsem pochopila, že to je něco nějaký falešný, tak jsem uvolala pořád na ten původní, a ale takhle jsme se našli. A co se týká toho mikrofonu, jak tam píše, Cornelie, tak já mám normálně přenosný mikrofon a vždycky k němu chodí. Jo, protože jinak by to nepíše. Že určitě mi se nevezme ten zvuk. Že musí k němu, no. Jsou, já jsem už jsem udělal jakoby různé ty Skypey. Jeden byl, že jsme chodili před kameru, že jak tam přišel, představil se, I am from, my name is, nebo from ne teda. Jo, pak když už se teda viděli, tak se třeba představili, anebo pak řekli my name is a řekl to otázku. Jo, a vlastně čekali jsme na tu odpověď, takže znamená, chodili jsme po jednom. Nebo jsme měli scénář, prostě byl tam jakoby v uvozovkách jeden řečník za třídu, ostatní tam na něj jakoby něco křičeli dopředu, jo, a on jim to tam říkal. Musím říct, že třeba by to byl kluk, který standardně anglicky jakoby nemluvil, vyhýbal se té angličtině, tak tady toho se jakoby ujal a normálně to jakoby odmoderoval, jo. Takže je to i takové to mezipředmětové vazby, jo, a tenkrát se mi dokonce ani nepodařilo se nad angličtináře tady mít ve škole, takže jsme si to prostě sami vyzkoušeli a celkem to bylo fajnové i bez těch jazyků, protože dneska ty studenti, někteří teda, že jo, umí výborně, takže jsme to zvládli také, jo. Takže nebojte se té angličtiny, vy co mě znáte, víte, že já se to rozhodně nebojím, takže je třeba to prostě zkusit, jo, jakmile to zkusíte jednou, už nechcete jinak a prostě jdete do toho po hlavě a vždycky ty základní věci se domluvíte, jo, takže s tím bych jako fakt problém neměl. Takže to bylo k tomu mystery Skypeu. Já vám teď tady pustím takové promo video, které je z naší školy. Doufám, že ho uslyšíte. Minimálně ho uvidíte. A pustíme ho. Slyšíte to? Tak když jsem to pustil? Slyším, že neslyšíte. A teď je otázka, jestli někdo ví, co já potom mohu udělat. Jak z YouTube dostat zvuk do Teamsu teďkon. Protože já vás slyším, když vy mluvíte. A já to slyším v těch sluchátkách. Tak počkejte. Bude to teda takové dobré přes ruku, ale nebojte, já to nějak vymyslím. Adela. We study the last year of agriculture and farming. Yeah, so I just gave some of that, so I think I anticipated your question. Yeah, okay, thank you. Skypathon je každoroční aktivita, kterou pořádáme pro učitele, žáky a třídy na celém světě. Umožňuje procestovat celý svět virtuálně, aniž by žáci museli opouštět prostředí třídy, poznávat nové kultury a získávat nové přátele. Během dvou dní se snažíme nacestovat co nejvíce virtuálních byl, aby jsme pokořili rekord. Can you guess how many eggs the hen lays a week? 3, 6, or 9? Využití Skypeu ve výuce přináší plno nových možností. Od poznávání nových kultur a získávání nových přátel až po odborné přednášky a virtuální návštěvy míst, jako je základní tábor na Everestu anebo podmořská stanice několik desítek metrů pod hladinou moře.
každého učitele a třídu, která se chce do Skypeatonu a Skypeatonu klasu zapojit, je připraven speciální portál, kde stačí si vybrat cílovou destinaci vybraného učitele a následně uskuteční Skypeový hovor. Ask about ALS. There are not the ALS in our country. I'm sorry. Cílem letošního Skypeatonu je, aby všechny třídy a žáci po celém světě virtuálně nacestovali více jak 10 milionů virtuálních mil, ale především, aby poznali nové přátelé a nové kultury. Jo, samozřejmě video pošlu, to je to nejmenší, jenom jo, viděli jste, takže takováhle srandička probíhala u nás tady v loňském roce. Měli jsme tu čest tedy býti při aktivitě, která se jmenuje Skypeaton, a dokonce jsme teda byli nějakým způsobem vybráni, že jsme si mohli volat teda s Antonem Salsítem, že, s viceprezidentem pro vzdělávání. Viděli jste právě i takové ty aktivity, které si při tom mohou pak dělat. Tady jsme byla česká vlajka a bylo to připravené. Takže tam jsme nehrádali mystery Skype, tam spíše jsme se bavili o tom, co ve výuce děláme, jaké aktivity tady děláme, že viděli jste ty brýle u té, nejenom u té kostry tedy, ale u žáků, Lego roboty, měli jsme tady pekaře, takže ukazovali jsme pekařské výrobky vlastně naživo, tady děvčata zdobily přímo při tom online přenosu. Jo, tady byl zemědělský obor, ptali jsme se Antonyho, jestli ví, kolik vajec nese slepice za týden. Jo, a takovéhle zajímavosti jsme od nich chtěli vědět. Takže příjemná aktivita a tím vás vlastně jakoby rovnou zvu do další části toho nejen mystery Skypeu, ale těch aktivit, a to je aktivita, která se blíží a jmenuje se to právě Skype. Skypeaton. On ale tady v té české verzi není úplně vidět, takže když si najedete do anglické tady na portálu, tak vám tady píše, jo, jako naplánujte si, že jo, ten Skype, na ten Skypeaton, vidíte tady ten termín 13. 14. listopadu a tady chtěli by na cestovat 400, myslím, že to bylo 400, podle mě to bylo nějaký milionů předtím, jo, takže to určitě 400 tisíc nebude. Jo. Takže když se na to kliknete, se na ten anglický teda web, a tady vidíte teda, že je to teda aktivita ve dvou konkrétních dnech, jo, které jsou teda dané, a účel je skutečně jako procestovat po tom světě co nejvíce zemí. Jo. Teď tomu, když se vrátím, souvisí to s tím klasickým třeba mystery Skypem. My jsme to udělali s mnohem loni, to bylo s tím Antonym, a pak dva roky předtím jsme dělali takovou aktivitu, skutečně to byla pro mě teda velká věc, jak jsem říkal, to bylo i bez učitelů angličtiny, že jsme sem přijeli Ve čtyři ráno jsme začínali, já jsem vyjížděl asi ve 3:15 domova. Někteří rodiče pak nevěřili, že jako škola začíná ve 4 ráno. A udělali jsme to, že jsme naplánovali, nebo jestli jsem naplánoval 5 zemí skutečně za sebou od těch 4 ráno, bylo to až asi do 8 do té výuky. Jo, a pak teda ještě děti šli normálně do školy. Jediné, co jsem domluvil, teda, že nemusím mít odpoledku, takže končili někdy v 1 hodinu a pak teda šli domů. Jo. Takže zase, když budete takovouhle aktivitu plánovat, což je ten Skypeaton, nedomlouvejte si jenom jeden stát. Jo. Vždycky mějte v rezervě, protože já jsem taky původně říkal, udělám jenom jeden stát. Jo. Ale vemte si to, že by sem přijeli děcka ve 4 ráno a ten stát by vybouchnul. Jo. Tak co bych tady pro boha s nima dělal do 8. Jo. Takže měl jsem na plánu, mám skutečně 5 a ono se to zaražili všechny. Jo. Takže doporučuju, tady vidíte teda nějakým způsobem, že si můžete zažádat nějaký ten telefonát, můžete si k tomu dát nějaké ty pasporty, dělají se k tomu různé obrazy, kde si pak vytisknete něco, jo, kolik jste nacestovali mil a tak dále.
Jo, máte tady různé ty materiály pro vás. Jo, tady vidíte obrázky, postry, které si můžete vytisknout. Jo, na kresli tam ty šipičky, vycestovali jsme, ty máte přímo přístup do toho OneDrive, kde máte originál, ty mapy. Jo, a tak dále, prostě odznáčky. Jo, je to skutečně aktivita, která hýbe tou komunitou, víceméně všichni to chtějí. Jo, zkuste do toho zapojit, ale když ty angličtináře, tak je prostě do toho zapojit. Tady vidíte potisky triček, certifikáty různé. Jo, musím říct, že z každý rok je to víc a víc. Minulý rok, jestli bylo nějakých 15 milionů mail, se vytelefonovalo, nebo kolik bylo, jako si přesně nepamatuji. Jo, ale je to fakt nádherná aktivita, takže zkuste do toho se prostě zapojit do té aktivity, nastudujte si tam nějaké ty materiály, vidíte, že to je všechno na jedno, dvě kliknutí, jo, můžete si prostě otevřít a kouknout se do toho, co tam o tom píšou. Jo. Kdybyste nevěděli, zase nás můžete kontaktovat, jo, jakým způsobem to připravit a tak dále. Zase věřím, že pokud jste ve skupině My expertů, což většina z vás vidím, že jste, tak stačí, že do komunity, co máte, buď to přes Skype samotný, tam je komunita, no, když to tady ukážu, tady když ukážu, máme My komunitu přes Skype, jo, a pokud byste chtěli, tak sem napíšu, tady jsem bych napsal ikon, že hledám učitele na Mystery Skype nebo na Skypeathon a prostě za chvilinku nestačí mi odmítat, jo, ty nabídky. Takže to je jedna možnost pro vás jako učitele. Druhá je přes facebookovou skupinu mě skupiny, pokud jste, takže tam zase požádáte a okamžitě zase se tam na vás sesypou, řekněte, že jste z Čech, kolik je vašim žákům, co byste chtěli dělat, takhle nějaké tři větičky. A oni se vám ozvou zase už učitelé, kteří mají stejně starou věkovou skupinu a podobně. Jo, takže zase úplně bez problémů, ta komunita skutečně funguje. Jo. Teď spíš v té techničtější části, kromě Skypeathonu tedy, říkám, zkuste se zúčastnit, uvidíte, že děcka to natchne a najednou i ty bariéry jazykové prostě opadnou. Jo. Dneska jsem to nabízel v jedné třídě, mám tady, myslím, že někoho i dokonce tady v té skupině a jdeme do toho, prostě jdeme do toho, já tady nebudu schválně říkat, kam se chci připojit, jo, ale do té aktivity prostě jdeme a uvidíme, jak se to vyvine, jo. Takže co tady dalšího teda v tom, já to přepnu zpátky do toho českého, Skype in the classroom můžete dělat. Takže Mystery Skype, ta aktivita Skypeathon. Virtuální výlety. Jako říkám, perfektní věc. Přiznám se, já jsem ho bohužel ještě nevyužil, ale kolegyně Katka Wagnerová, která tady učí, má perfektní aktivity pro první stupeň a vím, že to udělala někdy ve 4 odpoledne, pozvala rodiče, děti, narváno prostě ve třídě. A superová aktivita pro celé rodiny, skutečně oni tam šli vlastně jakoby na takové rodinné odpoledne z toho udělala ve škole. Jo? Takže tady vidíte, že si můžete prostě vybrat, jaké téma, jestli je to přírodovědné, jo? Nebo vás zajímá nějaké zvířata, muzea, jo? Nebo tady ten vesmír. Jo? Takže je na vás, co z toho byste chtěli. Jo, pokud si vyberete tu aktivitu, vidíte, že tady máte možnost registrovat se na tu aktivitu a hned vám tady naskáčou termíny, kdy oni mají čas. Jo, takže já tak bych mohl třeba 20. Vidíte, že tady rovnou, a to zase si zvykejte, že rovnou vám to tady píše přepsáno na váš čas. Jo, takže převádí to na ten váš čas teda u mě centrální Evropy, takže jestli chci tady v 9 odpoledne nebo večer tady, nebo bych chtěl tady někdy ve 12 a tak dále. Jo, a dám žádost o spojení a můžeme prostě je vidět, že tady nějaká dostupnost by byla možná. Jo. Když si dám
tyto 22, 29 je tam jasné, že bude dostupný, tak si můžete vybrat. Jo? Takže je to zase jenom na vás. Evidentně jsou tam pořád, jak to tak vypadá podle těch časů. Takže doporučuji také, jo, vyberte si, co je vám blízké. Tady vidíte, že si můžete nějaký pracovní sešity k tomu připravit pro studenty. Říkám, je to všechno jenom na vás. Takže to byly ty brutální výlety. Říkám, jestli máte spíš biologii, učíte přírodovědu, tak zase spíš nějaké ty zvířátka, ty tučňáky, tady ty kolonie jejich a podobně. Jo, ty máte, pro jaký věk to je určený, ale nebojte se, že o biologii není nikdy dost. Na půl hodinky to je, jo, je možné tam tedy i francouzština, koukám, že je možné. U toho mistrovství Skypeu bavili jsme se o angličtině, jo, že tam je primární jazyk angličtina. A vím, že Míra Dvořák, ten teda druhý Míra Dvořák z Prahy, co je, tak dokonce mě letos asi pro Čechy taková novinka Mystery Skype v němčině. Jo, takže je to vždycky na vás, jak s tím protějškem se domluvíte, pokud chcete konverzovat v jiném jazyce, můžete prostě samozřejmě v tom takhle pokračovat i v jiném jazyce. Jo, zase tam je komunita, máme dneska spoustu přátel na Ukrajině, v Rusku, takže můžete třeba i v ruštině, že jo, pokud máte kolegu, který učí ruštinu, nebo ještě si troufáte vy, tak samozřejmě můžete v té ruštině také komunikovat. Jo, takže principiálně je to angličtina na tom portálu, ale pokud chcete cokoliv jiného, tak je možné také samozřejmě v tom pokračovat. Co tady pak máme dalšího, je možnost spojit se s odborníky, takže bychom tady měli mít také kurz český, uvidíme, jestli země, byla tam nějaká ta spolupráce, to myslím, že měl Tomáš Milička, nebo jestli se pletu, Tomé, když se mě oprav, že někdo zkoušel tady tu akademii věd, tu Elišku, jestli to byl ty nebo někdo jiný. Teď si nejsem jistý. Jo, máme tady tu Elišku Selingerovou, z kraje teda z Akademie věd, třetí lékařské fakulty Univerzity Karlovy. A tam víceméně se s ním můžete nějakým způsobem spojit a ona je schopná vás zase jakoby zasvětit do vědeckého bádání. Jo, takže tady vidíte, máte možnost požádat o relaci s řečníkem. No, a tady zase můžete si nakliknout, vidíte nějaké časy, kdyby byla dostupná. No, takže zase je to na vás. Takové nepsané pravidlo, dělejte to minimálně třeba 3 dny předem, než s tím člověkem chcete komunikovat, pokud nejste domluvený předem na nějakém konkrétním času, aby on měl čas zase vůbec zareagovat. No, takže I takhle je to možné udělat. No. Takže Česká republika má tady. A vidíte, že teda pokud chcete, můžete i se mnou se domluvit a pak tady zase, jo, si naklikneme nějaký čas a něco tam. Já nemůžu asi sám se sebou se domluvit, takže byste to tam měli nějakým jiným způsobem udělané. Takže to jsou vlastně ty aktivity té akce, tedy, která se jmenuje Skype in the Classroom. Jo, výlety, mystery, Skype odborníci a ta hodina přes Skype, to vlastně, že si zvolíte nějakého odborníka s jinou třídou a můžete si teda také zase vyměňovat ty témata, nebo vám může vlastně jakoby pomoct tou výukou. No, já skutečně mám velice rád Mystery Skype, to je taková aktivita, probudíte ty žáky, anebo fakt skutečně to, ta hodina přes Skype, jo, že požádám kolegu o nějaké téma, které třeba neučím tak do hloubky a vím, že on ano, takže není problém. Říkám, nikdy mi nikdo neodmítl tady z kolegů, aby mi prostě vlastně tu hodinu odříkal on. Takže je to jenom na vás. Jak tu aktivitu pojmete. Koukám, jestli jsem vám poslal to video, jo? Video jsem vám poslal, takže dobré.
Jo, tady Tomáš píše, omlouvám se. Jo, takže Tomáš psal do té skupiny, jo, že měli tu aktivitu a bylo to fajnový, vlastně tedy, že zkoušeli ten virtuální výlet a také v pohodě. Jo, já vím, že tam ta Katka byli v nějakém tom muzeu a že taky jako v pohodě ty rodiče si to chválili. Takže se třeba připravujete den otevřených dveří, proč třeba neudělat, nedomluvit nějaký takovýhle výlet, jo, tam skutečně sedí odborník do muzea a podobně, můžete ukázat, že těm rodičům nebo budoucím žákům nějakou takovouhle aktivitu, nebo když máte nějaké odpolední kroužky i jazykové, tak proč něco takového neukázat, že jo, ten kontakt s tím živým jazykem je vždycky to nejlepší, co ty žáci mohou dostat, si myslím, no, z hlediska tady té aktivity. Takže ještě teda vlastně, jak to zprocesujete. Jo? Viděli jste, že teda požádáte, viděli jste třeba tam u mě, že mohu požádat. Já zkusím třeba najít Tomáše, toho jsem tam někde prvě viděl, Mystery Skype. Jo, tak zkusím tady. Já nevím, jestli tam má. Jo, Tomáš Medička, je tady, jo, to mě beru si tě takhle. Na ukázku, jo, chtěl bych telefonovat s ním a vidíte, je tady volba požádat o Mystery Skype. Jo, takže kliknu na Tomáše a vidíte, zobrazí se mi jeho dostupnost, pravděpodobně dostupný, ještě dneska, ať to běží, leží, dneska skončíme tady, chci si s ním popovídat o Power BI a dám žádost o tu relaci. Jo. Žádost připravená. Samozřejmě píšou tam, že jsem reagoval celkem, že to je za chvilinku, za 4 hodinky, jestli skutečně chci, ano, my to chceme nasimulovat, takže skutečně chci se s Tomášem sejít, jo, a váš požadavek byl odeslán. Takže teď jde o to, že Tomáš vlastně by měl vidět nějaký přehled. Tady to máte v tom dobrý den, a ty máte dole přehled a dostupnost. Když dám do toho přehledu, tak tam mám možnost, vidíte, že tady mám požadovaný akci, kterých se účastním, požadovaných, a to je s tím Tomášem, a tady bych mohl ještě dát zrušit tu relaci. A Tomáš by to tam našel to samé, samozřejmě za druhé mu ještě přišel e-mail, kde tu aktivitu má popsanou, jo, takže tam přišel e-mail a tam on potvrzuje, zda jde do toho nebo nejde, jo, do té aktivity. Takže já jenom vám tady ukážu výstřižek. Jo. Takže něco takového vám přijde do e-mailu, jo, že se chcete sejít s Tomášem, v jakém hodě, v jakém čase, že by to mělo být i 3 dny předem, a jsou tam ty časová zóna Tomášovo a tak dále. Jo. A vy vlastně čekáte na to, až ten Tomáš, ta protistrana to potvrdí, a pak vlastně na to můžete tam reagovat. Jo, takže takhle jednoduše najít si ten protějšek, to je jenom kvůli tomu, aby se to zaznamenalo v těch mílých kilometrech. Jo, jinak samozřejmě vlastní rozhovor ve Skypeu nemusím s nikým řešit, jo, když se domluvíme a zavoláme si, tak ano, nebude to propsané na portálu, ale budete to samozřejmě reálně si tu aktivitu udělali. Jo, takže pak jde o to jenom spíše tady si to doklikat, aby vám ten kolega to potvrdil, že skutečně ta aktivita proběhla. Jo, takže to není, že by vám tady automaticky to zapípalo, že nějakým způsobem telefonujete, to je samozřejmě přes ten normální Skype. Pak by se mi to tady taky, kdyby někdo požádal, tak i tady by se mi zobrazilo, že tady na mě třeba čeká nějaká aktivita, kterou bych třeba chtěl udělat. Jo, tady vidíte, že třeba tréninkový webinář tady bude o tom 22. teďkon, jak připravit vlastně Skypeathon. Jo, takže tady můžete se rovnou registrovat a můžete tam klidně tam do toho chatu a můžete se tam pak
jo, nebo přihlásit se tady na tu aktivitu a prodiskutovat i s těma organizátorama, jakým způsobem byste to chtěli. Ale to je teda, vidíte, to je teda, tady to vidím, Swiss Anthony Sassi to teda, jo, viceprezident, takže pokud byste chtěli, máte mu to zažádat, pokud už jste se neptali Karola Klatovskýho, takže by bylo možné i tady to vlastně nějakým způsobem prodiskutovat. Jo, takže to je další možnost. Takže to si myslím, že jsme pomalu téma Skype ve třídě vyčerpali. Jo, takže bych počkal toho Tomáše, až to zpracuje. A vidím, že pravděpodobně potvrzeno s Tomášem Miličkou. Uložit, teď si to můžu uložit do kalendáře. Jo. To je nějaká chybka. A vlastně teď už to znamená, jo, Tomáš to potvrdil, vidíte, už to píše do chatu. Mně už to tady dalo mezi potvrzené a za 9 minut si můžeme zavolat přes Skype. Jo, a pak jakmile ta hodina proběhne, už nikde to speciálně potvrzovat nemusí, ty kilometry se vám vlastně napočtou. Jo, takže takhle jednoduše se to na tom portálu dělá. Takže teď přišel takový ten čas na otázky. Má tedy někdo nějakou otázku? Klidně se odmutujte, jo, vlítněte sem na nás a povídejte. Jo, případně nějaké zkušenosti jiné než já, jo, zkuste se podělit. Jo, a teď jsme tady proto, bavíme se o tomto tématu. To je jako kdyby tam seděli za těma mikrofonama sami učitelé. Učitelé se nikdy neptají. Takže já zastavuju nahrávání.